Čauky mňauky, vítam vás na šachovom kanáli Bratislavskej šachovej akadémie a dnes máme pre vás úplne špeciálnu vec. Ukážeme si ukážku šachovej partie z knižky Proč Dávid poráží Goliáš. Je to úplne nová knižka, ktorá vyšla v roku 2023, v podstate teraz v lete. A ja tu mám spolu jej spoluautora, alebo teda autora Jožka Valenčíka. Jožko, vítaj. Ahojte. Zdravím všetkých posluchačov a diváky. No, Jožko, ja viem, o čom je tá kniha, lebo ja už mám v ruke, vy si ju samozrejme môžete zakúpiť na e-shopoch, ale skús nám povedať, Jožko, aspoň v krátkosti, že čo vlastne ľudia nájdu v tejto knižke, ktorá má takýto zaujímavý názov. Tak tá kniha vlastne vznikla ve spolupráci s Davidem Kaňovským, což je český medzinárodní mistr, veľmi dobrý autor všech knih a ja som vlastne pred nejakým časem dostal nápad, že bychom spolu mohli vydat takovou knihu, trošku speciální, která se dívá na šachy vlastně dvěma pohledy. Jedním pohledem takového amatérského šachisty, jako jsem já, Elo kolem 2000, a Davida, který je mezinárodní mistr, výborný trenér. A v podstatě komentujeme podobné nebo stejné partie, díváme se na ně každý vlastně samostatně. A ta knižka je hodně strategická, protože právě na té strategii se dá nejvíc ukázat to, co mě chybí k tomu, abych se stal hráčem, jako je David. Ale ta kniha není pouze pro hráče jako mé úrovně, kteří se chcou stát mezinárodními mistry, ale je i pro hráče třeba slabší, protože ti zase, když si tu knižku budou procházet, tak můžou se sami zamyslet nad těmi kritickými pozicemi, popřemýšlet, jak oni by pokračovali. A v ten moment si potom porovnat, co jim chybí k tomu, aby měli podobné myšlení jako hráč 2000 Elo, a pak se podívat, co jim chybí k tomu, aby se stali skoro šachovými profesionály nebo poloprofesionály. Takže to byla ta myšlenka té knihy. Jako myšlenka toho, že dva autoři píšou stejnou knižku, není nová. Takových knih už vzniklo několik. Tahle kniha je opravdu jiná v tom, že se na to díváme úplně jako odděleně a není to úplně o tom, že bychom se zásadně doplňovali, ale právě chceme poukázat na ty rozdíly. Najdete tam 10 kapitulek, každá je malinko o něčem jiném. Komentujeme tam jak vlastní partie, tak partie světových hráčů, tak i partie třeba hráčů, se kterými se můžete potkat na některém z Open turnajů. Takže v tom je to i zajímavé, že třeba někteří hráči, kteří tu knížku pak viděli, tak byli překvapeni, že třeba se sami našli v té knize. Ja iba možno pre našich divákov doplním, aby sa nezlakli termínu, že sú tam strategické motívy. Mne sa práve na tej knižke páči, že aspoň ja teda osobne úplne nie som taký akože fanúšik toho, že keď si otvorím šachovú knihu, tak je tam vypísaných strašne veľa variant, ale pre mňa je skôr dôležité, lebo ja som práve taký ten amatérsky hráč, úrovne okolo tých 1900-2000, pochopenie tej pozície, a toto práve v tej knižke je, že vlastne pri tých variantách alebo pri tej celej partii nenájdete častokrát nejaké hlboké analýzy ako v nejakom Stockfishi, ale skôr je to tam práve takou ľudskou rečou napísané, že prečo vlastne sa ten ťah udial takto, alebo ako ten hráč nad tým uvažoval. A toto je podľa mňa oveľa prínosnejšie, ako keď vám len nejaký Stockfish alebo Chessbase vlastne vypíše dva stromy variant a vlastne otázka ale stále ostáva, že a prečo to je práve to najlepšie. Tak to sa aj vy môžete dozvedieť v tejto knižke, z ktorej si práve v tejto chvíli ukážeme jednu ukážku. Tá ukážka bude z partie slovenského, dneska už veľmajstra, a vtedy to nebol ešte veľmajstra, Jeguš Pecháč, ktorý mal v tom čase Elo 2200, a myslím, že je to český hráč Michal Vodický v tom čase s Elom 1943. Ideme na to, Jozef? Poďme. Poďme na to. Máme tu teda slúbenú partiu Michal Vodický, ktorý bol biely, a Jeguš Pecháč. Ja možno iba na úvod prezradím, že napriek tomu, že Jeguš v tom čase mal Elo o skoro 250 Elo vyššie, tak táto partia, keď som si ju prehrával, tak som automaticky tak ako keby očakával, že čierny musí toho bieleho ako keby zmiať zo stola, ale vlastne veľa časť, alebo dlhá časť partie bola práve pod bielou taktovkou a Jeguš stál teda veľmi podozrivo. Nechcem povedať, že na hrane prehry, ale poďme si tú partiu rovno pozrieť a Jozef, skús nám to teda aj ty uviesť z tvojho pohľadu a možno na čo sa môžu diváci v tejto partii práve tešiť. Áno. Ta partie je vlastně z kapitoly
Poraž se sám. V podstatě to je jedno z témat, o které já jsem strašně stál, aby v té knize bylo, protože i sám z vlastní praxe mám několik případů a myslím si, že i naši diváci to velmi dobře znají, že kolikrát jako máte pocit, že ten soupeř nic neudělal, ale odnáší si z té šachovnice celý bod. A je to jedna z věcí, kterou, když porovnáme to myšlení moje a Davida, tak je věc, kterou on mi jako několikrát kladl na srdce i v době, kdy jsme spolu třeba trénovali, že někdy není potřeba proti slabším hráčům zas tak extra něco vymýšlet, oni jsou kolikrát schopni se porazit sami. Tady je pravda, že ten rozdíl mezi těmi hráči byl relativně velký, těch 250 elo bodů by mělo být znát. Na druhou stranu hrálo se to v mládežnické extralize dorostu v České republice a v té partii samozřejmě ten rating u mladších hráčů může být nějakým způsobem podhodnocený, ale v té partii bylo krásně vidět přesně to, co mi David několikrát kladl na srdce a i v té knize na to několikrát narazíte, že někdy se prostě ten slabší hráč porazí úplně, úplně sám. Tak pojďme na to. Tak jak už jsme říkali na začátku, my v té knize nejdeme nějak extra do složitých variant, snažíme se spíš vysvětlit, o co v těch pozicích jde. A je to i důvod, proč nějakým zásadním způsobem neřešíme samotné zahájení, takže tady to proklikáme. Je vidět, že Bílý už vlastně od začátku té partie to postavil spíše tak jako ne nějak extra ambiciozně, nejde do nějakých teoretických variant, ale spíše vyvíjí figurky, ten černý bojuje o centrum, ale nic jako zásadního se neděje. A to právě ořechové, kde se ta partie začne lámat, se stane až po chvilce. Tady vlastně dojde v centru k takovému pročištění a v podstatě se nám velmi rychle to centrum vystřílelo, zbyly nám tady nějaké otevřené sloupce, ale je vidět, že ten tomu černému se ty výměnné operace až tak jako zásadně nepodařily. On jako nestojí nějak zásadně hůře, ale král mu zůstal v centru, toho ten bílý jako velmi, velmi rychle využil. A otázka je, proč by měl jako stát nějak zásadně hůře. Já tě možno zastavím na sekundičku, lebo toto byl moment, který teda mě osobně zaujal, ak se ještě vrátíme dva ťahy dozadu, já teraz to chvilku preklikám, že vlastně tu ten bielý dává právě šach tomu černému královi a ta situace je dost taká nepříjemná, lebo v podstatě on teoreticky asi by mohl nějakým jazdec na D7 bránit ještě ten šach, aby si nepokazil rošádu, ale v podstatě ta pozícia toho černého by bola asi taká ešte oveľa ťažšia pre toho čierneho a teda ten Jirguš sa rozhodol ísť L7, ten král tu vyzerá relatívne v bezpečí, ale aj tak už táto pozícia je podľa mňa taká, aj keď nie je tu úplne že vypichnutá, ale z môjho pohľadu je možno aj taká kľúčová, že vlastne tu naozaj ten biely podľa mňa má taký že jasný cieľ útoku, že je to ten čierny král. Oprav ma, ak zle uvažujem, lebo ty si to zrejme konzultovala aj s Dávidom, ale tuto si myslím, že ten bielý sa musel cítiť veľmi príjemne. Jo. Tady jde hlavne o to, že my sme, celá ta partie je v té kapitole Poraž se sám a na tom je to krásne vidieť. Ten bílý postavil, když si to shrneme, tak bílý postavil veľmi jednoduše zahájení, nešiel do žiadnych teoretických variant. Ten černý má prostě nějakou, jako vždycky ten půltah je pozadu, to znamená jeho prvním úkolem je jako snažit se nějak vyrovnat nebo vytvořit nějakou zápletku na té šachovnici. To se tady tomu černému moc nepovedlo. Ve výsledku se vyměnily nějaké figurky, zůstal mu král v centru, ten bílý má relativně jednoduchou hru a teď jako před tím černým, který má o 250 bodů větší elo, je velmi těžká otázka, jak hrát dál. Hraje v soutěži družstev, připomeňme si, že se to hrálo v extralize dorostu, asi se třeba od něho očekávalo, že by na tu výhru i těmi černými měl hrát. A v tom je ta jeho pozice ještě složitější, než jenom ten objektivní pohled na tu šachovnici jako takovou. A klidně by se samozřejmě mohlo stát, že ten bílý jako teoreticky velmi rychle zvítězí, pokud ten černý nebude hrát správné tahy, ale tady se samozřejmě ukáže i ta síla toho Jirhuše, který jako se nedostane do úplně zásadních problémů a naopak se ukáže ten špatný postup toho bílého, který ve výsledku jako nezvolí správný plán a tak, jak je v té knižce prostě napsané, tak se porazí naprosto sám v té pozici. Mm-hmm. Tak pojďme na to teda, jako partie ještě pokračovala. Tak,
Tak. Tady už i ten P4. tah P4 je samozřejmě velmi zajímavý. Jo? Není to úplně jednoduché takový tah zahrát. Když se diváci potom podívají do knížky, tak David ho sám komentuje tak, že by ho v této pozici asi ještě nehrál, ale určitě nic nekazí, jo, na jednu stranu. Takže pojďme se jenom podívat dál opravdu do té kritické fáze, která nám vznikne teď po tahu král F8. Jo? Ten černý, tak jak to vlastně velmi dobře známe, tak dokončil takovou tu umělou rošádu, že vlastně sice králem přeskákal přes políčko E7, ale podařilo se mu toho krále už trošičku schovat. Chybí mu v podstatě jeden tah, aby stal na poli G8, kde by stal i po rošádě. Ale tady ta pozice je velmi zajímavá z jiného pohledu. A to všem čtenářům, kteří si tu knížku vezmou do ruky, tak bych doporučil se tady zastavit a popřemýšlet, jak by pokračovali dál. A to je přesně ta chvíle, kdy ten bílý má několik možností, co hrát dál, ale zároveň tady dokážeme třeba na tu pozici bádat i klidně 30 minut. Já si umím představit, že v šachové partii bych se tady zamyslel a ve výsledku by mi ten čas mohl kolikrát chybět potom dál. Takže tady se snažíme i s Davidem malinko rozebrat ten psychologický pohled na to, jestli tahle pozice už je opravdu zralá na to se zamyslet a hledat ten správný plán, anebo spíše zahrát nějaký neutrální tah a po kterém jít dál. A nestrácet ten zbytečně ten čas, který by nám mohl chybět. Když se na to podíváme, tak tím tahem krále F8 totiž černý vytvořil potenciální hrozbu. On vlastně najednou ta černá věž C8 tady pokukuje po pěšci na C3. A není vůbec jednoduché vymyslet, co by ten bílý měl zahrát, protože v podstatě tohle jsou pozice, kdy vy jako slabší hráči velmi často máte pocit, že už vám všechny figurky stojí dobře. Ten bílý máme 19. tah, ale popravdě on nemusel zahrát nějaký extra složitý tah. On v podstatě vyvíjel figurky, dal šach dámu na B5, tím zbavil černého rošády. Možná jeden složitější tah byl ten tah B4, kde se musel rozhodnout, jestli ano nebo ne. Ale jinak v podstatě je pouze dodržoval základní pravidla a soupeře o 250 bodů elo silnějšího dostal do relativně nekomfortní pozice. Stále se nedá vůbec říct, že by ten černý měl nějaký náznak zásadní výhody. Ale je potřeba si říct, co dál. Můžeme samozřejmě, nebo měli bychom asi nějakým způsobem řešit toho pěšce na C3. Já v té knížce rozebírám několik možných variant, které mě samotného, když jsem si tu partii takhle jako postavil a přemýšlel, tak napadaly. Samozřejmě typický tak věž AC1 by mohl být zajímavý, ale bílý tady třeba někdy pokukuje po převodech věže, někam na královské křídlo pro zapojení do útoku a pak by ta věžka na C1 mohla někdy být potenciální slabinou, protože přece jenom ten pěšec na C3, jezdec na D4 nebo pěšec na B4 by pak mohli být ve vazbě a to je něco, nad čím musí přemýšlet. Mohl by samozřejmě tu věžku z A1, která jako je opravdu poslední figurka, která nehraje, tak vyvinout někam jinam, ale těch vhodných políček moc není. No. Na B1 tam ta věžka toho moc dělat nebude, neřeší ani ten problém toho pěšáka. A aby ji postavil někam jinam, tak by musel uhnout z věžku z D1, což zase by stálo nějaké to tempo navíc. Celá ta zápletka, která tady ještě navíc je, tak vzniká potom, jestli vůbec ten tah věž bere C3 je pro nás něco, co musíme řešit. Protože na tah věž bere C3 tam má bílý velmi nepříjemnou odpověď jezdec B5 a to je něco, co si musí ať už černý, tak i bílý prostě dobře rozmyslet. A je to přesně ta chvíle, kdy já jsem si vlastně nebyl jistý a byl jsem moc rád, že mi David v té knize odpověděl na tu otázku, jestli je to ta pozice, ve které se zamyslet a počítat. Zahraju nějaký neutrální tah, třeba tah H3. Co se stane po tom tahu H3? Může mi zahrát věž bere C3, já zahraju jezdec B5 a už se nám to komplikuje. Černý má několik možností, jak hrát, zároveň mu visí nějaké figurky, střelec na D6 je dost nejistý, za ním věžka na D8 taky už nemá své krytí. A nad tímhle si umím představit, že prostě ve vážné partii strávíme opravdu spoustu času. Nakonec jsem jako bílý v té partii zahrál tah věž D3, kterým vlastně tak nějak jako neutrálně ještě říká, pokryl jsem si pěšce na C3, Ja ťa zastavím na každopádně chvíľku, prepáč, lebo jasné. ty si práve povedal takú jednu myšlienku, asi minútku dozadu, že sa pýtal teda Davida, že či je toto tá pozícia, kedy sa ako keby nad tým, že zamysleť, že tá kritická, kedy si povedzme miniem v tej strednej hre najviac času, je to ona podľa neho? Je to ona, jo, já jsem Je si to trošku, ona, je to jo. ona, překvapivě, jako v té knize se David, i já jsem se hodně rozepsal právě o všech těch variantách, které jsem tady psal, ale i David vlastně na to navázal a říká, ano, opravdu je to ona, ale to pokračování věž D3
Ale tak to, je to ona pro něho zase, jo? Musíme to tak brát, že on vlastně cítil nějakým ti tou silou, kdy já jsem si říkal, asi to je, ona možná ne, možná zahraju nějaký neutrální tah, jo. Ve výsledku možná bych u té partie volil taky ten tah věž D3, který se prostě nabízí, kryju, nechávám si prostor pro věžku na A1, nejdu tam do těch případných vazeb potom se sloupci. Ale David tady právě, v partii se teda stalo věž D3, ale David tady v analýze uvádí jako velmi, velmi silné pokračování. Střelec vede F6, což je samozřejmě tah, který by nás asi taky mohl napadnout, že vlastně ničíme tomu černému tady pěšcovou strukturu a zároveň jako oslabujeme toho krále. Na druhou stranu, ten jezdec tady byl ve vazbě, takže ten tah taky není vůbec jednoduchý. Ale co je důležité, ten tah střelec bere F6 je silný pouze pokud ho doplníme o ten druhý tah, a to je tah, který mě třeba vůbec nenapadl, a to je tah B5. A ten tah B5 je opravdu, opravdu silný v tom, že řeší potenciálně slabost toho pěšce na B4 v nějakých vazbách, ale hlavně vůbec se nestará o to pěšáka na C3. Protože získává nějaká další opěrná pole na C6, v podstatě nutí toho černého ten tah věž bere C3 zahrát, ale potom vlastně bílý, je to jediná varianta a David tím taky strávil hodně času v té analýze, která tomu bílému jako udržuje nějakou jako výhodu. Jo, Ja keď potom som si pozeral epaštu partiu, tak samozrejme strelec na F6 je povedzme jeden z ťahov kandidátov, áno, ešte dotiahneme tú variantu, jeden z ťahov kandidátov, ale B5 by ma, priznám sa, že asi nenapadlo, ale keď som ho uvidel Ano. v tej analýze ako odporúčanie, tak po ťahu B5 mi to celé hneď dávalo zmysel, že Ano. vlastne ako keby v tejto chvíli je mi to úplne jasné, ale že nájsť ten ťah B5, tak na to by som asi nedošiel v tej pozícii. A to je. Jsem moc rád, že to říkáš, protože já jsem takových aha momentů zapsaných té knihy měl několik. A opravdu to byly věci, které. Já jsem vlastně psaní té knihy jako využil i v to, že jsem sám jako získal odpovědi na některé jako šachové věci, které mě zajímaly. Jo? A to bylo jako opravdu taková jako velká škola, že tebe to donutilo se zamyslet na tou partii, snažit se ji popsat srozumitelně, jít relativně do hloubky, ale zároveň potom prostě přišel tady ten aha moment typu B5, po kterém jako přesně jak říkáš, pak už všechny ty tahy najednou dávaly smysl. Najednou ten plán toho bílého, že přesune tu věž na pole H4, že oslabí toho krále, najednou tohle všechno jako krásně do sebe Jo, zapadá. čiže až po tých bielých poliach vlastne tam ten strelec už ťa nemôže dostať, ten kráľ je čierny oslabený a ten pešiak, ktorý akože povedzme dáš, tak toho si, ja si teraz vezmem na chvíľku myšku, možno niekedy úplne v pohode vezmeš na H7 a zároveň vlastne ten jazdec tu bude dosť brutálny, lebo vlastne bude brať aj nejaké ústupové pole kráľovi práve cez E7 a zrazu tá pozícia je fakt, že veľmi, veľmi nepríjemná pre toho čierneho, nechcem povedať, že prehratá, ale teda biely drží veľmi nepríjemnú iniciatívu za to, že do toho investovali iba jedného pešiaka. Přesně tak. No dobre, tak poďme sa pozrieť, ako partia teda pokračovala, lebo v tej partii teda biely sa rozhodol pre to veža D3, čo priznám sa, že asi by som sa pre neho rozhodol aj ja, pretože dáva úplne taký ten logický zmysel, že nechávam si strelca vo väzbe, lebo samozrejme nevidím ťah B5, idem zároveň vežou na D3, kryjem pešiaka na C3 a rozmýšľam nad nejakým prevodom po tretej rade a zároveň si vlastne uvoľňujem vežu na A1 s prípadným presunom na D stĺpec alebo E stĺpec. Takže taký ako keby, toto je presne také moje myslenie, ja ťa doplním alebo teda iba možno potvrdím, že takto by som fakt rozmýšľal a to len preto, že vlastne ťah B5 je pre mňa už tak ťažký, že vlastne som ho nevidel a tým pádom sa mi neotvorila tá ďalšia komnata, ktorá ukazuje oveľa väčšiu iniciatívu, ktorú biely môže z tejto pozície získať. A přesně to, co si teď popsal, je vlastně ten cíl té knížky, proč jsme ji vlastně, nebo proč jsem ji takhle chtěl napsat. Že to je přesně o tom, abychom těm hráčům jako otevřeli tu komnatu a první to otevření komnaty pro ty třeba hráče ještě pod tou úrovní mojí, někde kolem třeba ratingu 1500, může být v tom, že už ty naše myšlenky nebo ty myšlenky moje ukážou první takový jako krok a pak zase pro ty třeba trošku silnější hráče je ten druhý krok v tom, jako aha, ještě mi ale pořád toho chybí. Jak to tak bývá? Až zjistím, že toho moc nevím, tak jsem se zase něco nového naučil. OK, takže veža D3 sa stalo v partii, no a teraz to pokračovalo, dáma Tak C7. černý teď zahrál dama C7 a bílý se vlastně teď rozhodl vzít na tom F6 a
už toto je takový první jako tah, který je možná trošku pochybnější, protože vlastně ani ne, že by ten tah byl špatný, protože vidíme, o tah předtím to byl jako výborný tah, ale jde o tu koncepci, kterou vlastně bílí jako zvolí. Tady je důležité si uvědomit, že potom tam tahu dama C7 nám tady jako otravuje pěšce na H2, ale první z tahu poraž se sám je v podstatě tak věž AD1. Bílý bez toho, aby cokoliv musel, tak vlastně odevzdává toho pěšce na H2 a jde do nějakých zápletek. Tohle je jako na jednu stranu jako zase velmi těžké rozhodnutí. On ten tak jako není principiálně špatný, ale podívejme se zase zpátky. Teď tady ta pasáž vlastně celé té partie, teď těch 4-5 posledních tahů, které i další 2-3 tahy, které budou následovat, tak vlastně rozhodnou o celém tom osudu té partie, kdy bílý všechno postavil dobře, černý zase nevymyslel žádný zásadní jako tah, jo, zahrál damou na C7 a bílý se doslova do písmene porazí sám. Tady David jako doporučoval tah G3, který ale sám uznává, že není jednoduché zahrát, protože my jsme vlastně tou věžkou na to D3 šli proto, aby ona někdy jako šla na to H3. Jo? A ve chvíli, kdy my zahrajeme G3, tak blokujeme tu věž a chápu, že tomu bílému se do toho úplně nechtělo, ale po tahu G3 prostě bílý drží nadále pohodovou pozici, má lepší pěšcovou strukturu, všechny figurky mu stojí asi tam, kde mají, není vůbec žádný důvod, proč by měl stát hůře. A samozřejmě partie by pokračovala dál. Ale v těch zápletkách, jak už to tak prostě někdy bývá, tak ten silnější hráč někdy se říká, že má více štěstí. Já si myslím, že prostě třeba dopočítá dál, má trošku více znalostí a to štěstí prostě pak přijde k ruku v ruce a tady mu to prostě vychází. O ten bílý, ten černý samozřejmě pěšce uzmul. A bílý... Já iba tu zastavím iba na chvilku, možno iba tiež taký myšlienkový pochod, že vlastne toho pešiaka na H2, neviem prečo sa teda ten biely tak rozhodol, ale principiálne ja by som ho teda nedal, ja som taký akože viacej materialista v tomto, lebo nevidím na to dôvod, dokonca je to aj so šachom. Asi by som sa ho skúsil kryť rovno ťahom veža H3, neviem či je to úplne ako keby najlepšie, z toho dôvodu, že vlastne tá veža aj útočí na to pole H7, Ale na druhú stranu, iba zase taký ten psychologický moment, že vlastne, že prečo zahral ten biely veža A na D1, z môjho pohľadu sa mi takéto veci stávajú, keď hrám so silnejším hráčom, a zrejme to aj ty poznáš, že hráš so silnejším hráčom, vieš, že stojíš lepšie, že si získal nejakú výhodu, ale zrazu príde moment, možno ako tento, Kedy tak ako keby cíti, že dokiaľ tá výhoda niekde odchádza a ja ako keby za každú cenu sa ju musím snažiť udržať a vlastne to je možno aj ten taký mindset, že vlastne snažím sa ju za každú cenu udržať a potom spravím vlastne nejakú sekvenciu ťahov alebo postupnosti, ktoré vlastne tú pozíciu mi dovedú až k prehre. Miesto toho, aby som to hral, povedzme, že objektívne táto pozícia je vyrovnaná, a hrál ju ako vyrovnanú pozíciu. Děláš mi velkou radost, protože jsi skoro citoval Davida. Jo? Já teď ocituju toho, co o té pozici vlastně říká David v knížce. Mm-hmm. A on říká, slabším hráčům se obzvlášť proti silnějšímu soupeři stává myšlení tohoto typu, že musí něco vymyslet, musí něco vytvořit. Ale to není pravda. Je rozdíl mezi tím hrát aktivně a dobře a mezi tím hrát agresivně a špatně. Jo, to je pěkně povedané. Ano. Takže to je přesně ono a ukazuje to krásně vlastně to, jak postupoval v té partii Michal Bodický a to, že prostě takových ukázek bychom našli a asi i diváci ve své praxi spoustu. No. A najednou, když se vrátíme zpátky do té pozice po běž H3, tak ten černý získal toho pěšáka a teď v podstatě takovými jako velmi jednoduchými tahy, velmi jako rychle eliminuje, vyměnil toho jezdce, takže zase o figurku méně, o starosti, případně obrany taky méně. A je velmi hezký tak dáma C2, který kromě toho, že chce jako vyměnit dámy, tak zároveň ještě kryje i toho pěšce na H7. Tak. Tady vlastně ten zbytek té partie už proto naše téma poraž se tam není až tak důležitý. Pro nás jako nejdůležitější byla teď ta pasáž těch posledních 5 tahů, kdy bylo prostě vidět jedno malinko chybné rozhodnutí, které jako tomu bílému dávalo nějaký rádoby útok, který ale vlastně ten černý jako velmi rychle, velmi elegantně vyřešil a teď král se nám vrací na E7. A v podstatě všechny ty pokusy toho bílého jsou už prostě marné, jo? Protože figurek už tolik není
a přeci jenom ten král na tom E7 je relativně bezpečí. Takže já tu partii už jenom takto doklikám, abyste viděli, jakým způsobem to Jirguš vyhrál. A tady je nakonec vidět, že vlastně ve výsledku bude, jak to tak bývá, prostě slabší ten bílý král. Jo, a takhle takto ta partie taktickým úderem na závěr končí. Jo, ale opravdu nejdůležitější tady byla ta pasáž mezi tím 20. a tím 24. tahem, kdy tomu bílému bychom určitě odpustili ten tah B5. To je prostě něco, co prostě tak jednoduché nebylo, ale ten tah věž AD1 jsou prostě zbytečné komplikace, které prostě nebyly nutné, jo? Takže tady to prostě chtělo zahrát G3 a počkat si prostě, co ten černý vymyslí a v úvozovkách neporazit se sám. No. Viděli jsme teda velmi zaujímavou partiu, kde vlastně v centre šachovnice alebo v tej strednej hre práve nastali jeden alebo dva kľúčové momenty. Ako si spomenul, ťah B5 veľmi náročný pre takých tých amatérských šachistov, kľudne aj okolo úrovne 2000. Ale už zase tí hráči, ktorí majú povedzme o 300, 400 elo viacej, je to asi ťah, ktorý vidia nejakým spôsobom z tej praxe. Na druhú stranu potom vlastne tá partia hneď pokračovala takou ako keby, použijem tenisovú terminológiu, že nevynútenou chybou a vlastne ten biely zrazu sa doslova rozsypal ako taký domček z kariet, pri tom tá jeho pozícia bola vlastne minimálne vyrovnaná. Ak by sme mali tomu spraviť teda nejaký záver, povedzme pre tých hráčov 2000 alebo prípadne 1500, 2000, čo by si dal ako jednu takú radu možno aj vzhľadom na ukážku z tejto partie? Já jsem to citoval vlastně už při té partii, ta rada toho Davida, který říkal, jako ne za každou cenu musím něco v té partii vymyslet, jo, když hraju s tím silnějším soupeřem. To je něco, co nás trošku jako takhle jako vnitřně tlačí, jo, mám dobrou pozici, musím něco udělat, abych si tu dobrou pozici jako udržel, ale to není pravda. Ty šachy jsou v podstatě skládačka, takový maraton, to není sprint, tam je potřeba opravdu se zamyslet a jít jako postupně, když prostě nenajdu žádný jako žádné třeba konkrétní vyvrácení toho tahu střelec bere H2, tak se zamyslet, jestli prostě neudržet to status quo v té pozici, mi ve výsledku nemůže přinést to cílené ovoce. Super, ďakujeme Jozef, že si teda prišiel a povedal nám a spravil s nami túto ukážku z partii alebo z knižky Proč Dávid poráži Goliáše. Ja vám takto ešte ukážem na kameru. Nájdete ju v e-shopoch Šachový obchod.sk alebo šachovezboží.cz. No a my vám ďakujeme za pozornosť. Nezabudnite samozrejme lajknúť toto video a subscribe na náš kanál a tešíme sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Miši a Jozef.